města a obce pořádají v únoru masopustní veselice. Prastará tradice, která se v posledních letech vrátila téměř do všech měst i nejmenších vesniček, má z hlediska folkloru, historie a výtvarných činností i zajímavý vzdělávací charakter. A proto masopust pořádá v Lovosicích rovněž místní základní škola Sady pionýrů. K dětem a učitelům se přidala široká veřejnost a tak nakonec maškary zaplavily celé město. Ve škole jsme zorganizovali masopustní akci, děti vytvořili společně s kantory, si vytvořili a udělali masky. Dneska jsme se před 3. hodinou sešli na hřišti naší školy, kde jsme zorganizovali průvod, který procházel městem Lovosice a končil tady v lesoparku Osmička. Na závěr jsme zaspívali písničky, které se děti učily o hodině hudební výchovy, ale bohužel některé děti nám onemocnily, takže ten zpěv byl o něco slabší. Tady na Osmičce je pak pro děti připravený program. Jsou tady různé soutěže, je to třeba například masopustní stezka, která trvá poněkud déle. A pak je tady asi 13 soutěží, například chůze na chůdách, házení koláčů do nůše, házení preclíků na tyč, vyplň si svou jitrnici, anebo stříhání pamlsků. Děti získávají za tyto soutěže žetony a na základě těch žetonů si mohou potom u stánku s pečivem vyzvednout koláček, štrůdl, mafiny, to, na co budou mít chuť. Pro rodiče je potom tady připraveno i občerstvení v podobě masopustních jelit, jitrnic, tlačenky a prejtů. Pokud jste třeba letos ještě žádný z masopustů nestihli, máte na Litoměřicku možnost i následující víkend. V sobotu odpoledne se budou masopusty konat třeba v Libochovanech nebo v Počeplicích na Štětsku.